jsem to říkal, nebudem se zdržovat zbytečně. Tak co, ale autor toho překladu si tam vzadu jo? A nic neříká. A rozuměl jsi mi? Rozuměl jsi? Děkuju. A to je ten právý překlad. Jo. Za Mável, pomáhaj. Tak. To Křišek zrovna. Bylo mi rozumět, prosím pěkně. Rozuměli jste mi aspoň trošku? Já jo. Ne. Tak dobře, nebudu zpívat polsky. Jo? Já nevím. Jako Bogna mi to namluvila na mobilní telefon ve 3 ráno někdy v noci, abych aspoň slyšel, jak to tak zhruba zní. Nepřál bych vám číst tu polštinu, kterou to vám napsal. Vymyslel jsem si svoje vlastní znaky pro polské. Polskou výslovnost. Nedávaj to kolovat. Ne. Zabanované. Zabraňované, tak. Tak něco, co bych vám zahrál ještě. Tučňáky. Pingviny z Patagonie. To je stejný, že jo? To se kurá napiju. Tak, dáme. Akorát. Takže refrén někteří znají. Refrén je Pingviny z Patagonie. A je to takto. Pingviny z Patagonie. Pingvíny z Patagonie. Pingvíny z Patagonie. To dáme, co? Nejsem kauboj.